tak cítí, že musí trošičku přizpůsobit tu stopu k té rychlosti, což Ester prostě naprosto poslouchala, co jí trenéři řekli a jak Tomáš sám říkal, povedl se jí dneska krásně nájezd do té roviny a prostě chytla větší rychlost, ale bohužel ta linie byla moc přímá a prostě nestačilo to na ten výjezd z té brány. Je to samozřejmě škoda. Ty zprávy, které přišly z Crans-Montany, jsou víceméně pozitivní, zaplať pámbu. Znovu se ukázalo, co Ester nejen v téhle sezóně provází a charakterizuje vášeň a energie, protože to bylo vidět od startu, o kterém si se zmiňovala, že Ester má skvělé starty, znovu to potvrdila, ale prostě ta energie, s kterou šlapala do tohoto závodu, ta byla znovu monstrózní.